Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak opět moc krásné odpoledne, posluchači, diváci, vy, kteří jste se rozhodli sledovat dnešní interakci v akci. Je vás možná víc, kteří se budete dívat na televizi. Já bych ji doporučoval, protože přeci jenom můžeme něco víc ukázat na té televizi, ale kdo nemůže, tak budeme rádi, když budete poslouchat alespoň na rádiu, nebo respektive na počítači. Takže já vás ještě jednou teda moc zdravím. Omlouvám se trošičku, že jsem začal tak nepatrně později. Ono totiž, já jsem to tady měl celkem i připravený. Samozřejmě se nemůžeme nevěnovat tématu, které teď moc hýbe naší společnosti, a to je úmrtí pana Karla Gotta. Určitě se o tom budeme dnes hodně zmiňovat. Měl by jsem zavolat i jeden básník, který složil básničku urychleně na toto konto, nějakou píseň taky a mnoho věcí. Ono jde o to, že jste mi teď zahltili posledních asi 10 minut nebo 4 hodiny tolika maily, co mi tady posíláte, všelijaké náměty a podobně, že jsem to musel nějakým způsobem se snažit trochu zpracovat a proto jsem začal o něco déle. Ještě jednou se za to omlouvám, ale opravdu je to velmi těžké a teď v tom mám docela zmatek, protože fakt nevím, co dřív mám tady jak si řešit. Ideální by bylo, kdybyste vy zavolali, to je úplně ideální stav. Telefon je 608 12 14 19. Vy, kteří se díváte na televizi, to tam krásně vidíte, takže můžete kdykoliv volat. A téma opravdu navrhuju pan Karel Gott a bohužel jeho úmrtí, které mě teda velmi, velmi zasáhlo i mě, protože já to musím ještě jednou říci, ten člověk mi byl vyloženě sympatický, já jsem se s ním kdysi, říkám, je to už asi 30, možná 35 let, ještě když jsem dělával v Domě kultury tady v Plzni, tak jsem se s tím setkal, myslím, že dokonce dvakrát na jeho koncertu, který tam probíhal, tenkrát v roce 87, nebo tak nějak to bylo, tak já jsem to tam tenkrát ozvučoval. A víte dobře, že jsem byl zvukař a technik tam v Domě kultury a velmi mi překvapil tenkrát jeho takový familiární přístup k nám, prostě k technikům, personálu, který tam tenkrát byl. Jeho, nechci říct profesionální přístup, protože i když to profesionální bylo, tak dneska se říká profesionál člověku, který má na to školy a já nevím, co všechno a prostě je vyškolen a to, tomu se říká profesionál. Ale právě na případu pana Karla Gotta je vidět, jak mnohem větší je profesionál ten, který se to naučí víceméně sám, nespoléhá na nějaké školy, kde vím většinou, akor ty dnešní, kde vám většinou nalejou do hlavy naprostý nesmysly, které jsou vám stejně naprosto k ničemu. Takže já ho teda z tohoto pohledu ho vidím jako profesionála, ano, ale proto, že se víceméně vše naučil tak trochu sám. A že on vlastně byl vyučen pouze elektromontérem tady v Plzni ve Škodovce. No následně prý si udělal potom někdy nějakou školu, myslím, že konzervatoř, že to včera říkali, já to nevím, toto, ale myslím si, že to vůbec není podstatný. I bez té školy by byl vlastně profesionál. A to je velmi důležitá věc, protože dnes každý kouká jenom na tituly a na takové záležitosti, ale přitom
Přitom důležitý je opravdu nadání, talent, píle, pokora a takovéto záležitosti, které jsou nutné k tomu, aby člověk byl oblíbený a aby něco dokázal. Takže pan Karel Gott byl toho jasným příkladem. Navíc, a k tomu se ještě dostaneme, nechtěl se zabývat nikdy politickými názory, ale přitom je netajil, jaké má. A vůbec nechci říct ani politické názory, ale dřív takové ty světonázory, které jsou podle mě mnohem důležitější než politický názor. Neboť politický názor je velmi, velmi taková, jak bych to řekl, taková pomývá záležitost. Vůbec názor je pomývá záležitost a je to jenom nedostatek důkazů. Já si myslím, že Karel Gott byl člověkem, který přečet mnoho knih právě o těch světonázorech, a to knihy, které ostatní nazývají všelijaký braky a všelijaké, já nevím, spiklinecké teorie a podobně, tak pan Karel Gott to prostě čet. A čet to velmi rád, on se k tomu i někde přiznal několikrát a z toho vycházelo i jeho poznání. Já už tomu teď neříkám názor, ale poznání, protože to skutečně už poznání je. Názor je něco jenom, co vám někdo vnukne, ale co si nedokážete nějak vysvětlit, prostě to papouškujete dál. Ale poznání už je to, co si dokážete zpracovat sami se svým svědomím, se svým prostě učením, se svým, co jste v životě viděli, co je reálné v životě, co jste si všimli, co se vám nelíbí, co se vám líbí, co souhlasí s tím, co říkají různí politici, co vám říkají v televizi a s tou realitou, jaká ve skutečnosti je. No, prostě je toho moc, co patří k poznání. Když to názor stačí jenom si sednout k televizi, takhle bezmyšlenkovitě vstřebat to, co vám tam prostě řeknou. A jak víme dobře, neříkají tam nic, co by bylo takové nějaké poučné. Už především proto, že oni řeknou, nebo to z toho aspoň čpí vyloženě, nepřemýšlejte o tom, co vám tady říkáme, berte to jako fakt, protože my jsme nejdůvěryhodnější médium a my vám prostě neležeme, my vám říkáme fakty. Opak je samozřejmě pravdou. Už i to, že když vám tam řeknou prostě nepřemýšlejte o tom, ale přemýšlejte spíš o tom, co vám říkají někde jinde. No tak pokud to zazní z jejich úst, tak to prostě je velká manipulace. To říkáme my. Nevěřte nám ani slovo, co tady říkáme. Opravdu nevěřte. Nevěřte slepě. Pokud vám to bude souznít s vaším momentálním poznáním, pak to vemte jako další stupínek, další ten střípek do toho vašeho poznání, ke kterému směřujete. Ano, berte to jenom takto. Ale nikdy, nikdy nevstřebávejte nebo neberte nic to, když vám někdo řekne, hele, my jsme důvěryhodní, my to máme pětkrát ověřený, všude možně, a proto my máme pravdu. Tak pan Karel Gott takový nebyl, jak už jsem říkal, tenkrát před těma 35 lety jsem měl možnost se s ním bavit do nějakou půl hodinu možná a opravdu jsem jenom valil v oči, jak ten člověk prostě uvažoval, jak přemýšlel, jak jednal s lidma. Neuvěřitelný. Já jsem od té doby mnohokrát přemýšlel, jestli bych to dokázal stejně jako on, protože on měl neuvěřitelný charisma, které prostě ty ostatní lidi naprosto odzbrojilo. On tím pádem prakticky nepřišel do žádného konfliktu, protože on to uměl tak vysvětlit, tak říci, tak se zatvářit, že prostě nikdy do konfliktu nešel. Já jsem
opravdu dnes vidím, že jsem si z toho vzal tenkrát velké, velké ponaučení, aniž bych to tenkrát tušil. Ano, tenkrát jsem to, byl ještě mladý kluk, tak jsem to moc jako nebral, ale dnes vidím, že mi to dalo mnoho. Kdyby to opravdu dalo mnoho, toto setkání s ním, a dnes si to dokážu teprv až dnes, když tak na tím zaspomínám, tak si to dokážu vybavit, co mi to tenkrát dalo. A prostě on taky nikdy neříkal, já mám pravdu. Já mám pravdu, dělejte to tak, jak to říkám já mám pravdu. A ne, on to řekl tak hezky. Když se mu něco nelíbilo, tak řekl, helejte, a nemohli byste se třeba na to kouknout nějak z jiného pohledu. Mně se zdá, že tady by to chtělo ještě něco upravit. Víte, ono by to mohlo být trochu jinak. Já nevím teda, co myslíte vy? A takováto řeč každýho donutí k tomu, takovým hezkým slova smyslu říkám, donutí k tomu, že opravdu o věcech začne uvažovat. A nikoliv, jak je přístup těch různých sluníčkářů a televize, kdy vám řeknou, takhle to je, prostě, a když to tak nebude, tak jste proruský a já nevím, protiamerický a to prostě do dnešní společnosti není a hotovo. A my máme jediný pravdu a vůbec o to nepřemýšlete, takhle to je, hotovo, šmitec. Vidíte ten rozdíl v tom jednání? A teď si zkuste zapřemýšlet, ten, kdo poslouchá Svobodný vysílač, jakým způsobem to děláme my. Ano, na Svobodném vysílači. Jestli vám říkáme, takhle to je, a hotovo, jak to dělá Česká televize, a nebo naopak říkáme, hlejte, nemohlo to být, by to být takhle, nebo my si myslíme, že by to mohlo být trochu jinak a vždy to nějakým způsobem opodstatníme. Ano, na České televizi a mainstreamu to opodstatňují tím, že to mají dvakrát ověřený. Kým, to je vám přece jasný, kým to je ověřený, nebo od koho to přebírají, kdo je ten, od koho to mají ověřený. Že jsou to stále stejné světové agentury, jako je, já nevím, to je jedno, to nevadí. Domyslete si, koho chcete, od koho oni to přebírají, ale kdo je jejich faktickým vlastníkem všech těchto agentur, si taky dokážete představit. A že ty zprávy nebo ty informace, které oni přeposílají dál jako ověřené a tím pádem pravdivé, jsou vymyšlené už od začátku a jsou do všech těch agentur zasílány už jako manipulace, jako prostě předžvejkané zprávy, které mají něco jak si jim přinést, těm světovým globalistům, vládcům, tak to už o tom už vy nesmíte celkem vědět. Proto my tady na tom podle nich dezinformačním médiu říkáme, ne, nevěřte nám, my to fakt nemůžeme vědět, ale prociťte si to, porovnejte si to se svým momentálním poznáním, které máte a zkuste pak říct si, ano, je to tak, ano, je to tak, je to další střípek, anebo řekněte, no, mně se to zdá jako blbost. Mně se to zdá jako blbost, ale přeci jenom si to ještě zkusím trošičku probrat s někým jiným, nebo na nějakých jiných webech, pokud možno alternativních, že jo, jestli tam se neobjevuje něco podobného, aby vám to nakonec do toho vašeho poznání nějak zapadlo. Ano, ještě jednou opakuju, to, co říkají na České televizi, to nemá nic společného s poznáním, to je opravdu jenom vnucování nějakého názoru. Je to jejich názor a oni vám určou, jaký máte mít názor vy. A vy si to neuvědomujete. Vůbec. Vy si myslíte, že to je váš názor. Nevážení. Není to váš názor. Vy, kteří posloucháte prostě bezmyšlenkovitě Českou televizi a všechny tyto média, tak věřte tomu, že to není váš názor, protože oni vám nedávají prostor, nebo vám aspoň říkají, nepřemýšlejte o tom, čili berte to bezmyšlenkovitě, to, co vám říkáme my. A to je ten zásadní problém. Na toto je třeba přijít. Pan Karel Gott na to přišel velmi záhy a celý život se tím
řídil. Nicméně nebyl to člověk, který by měl chuť se s někým dohadovat, handrkovat a podobně, už proto tím jeho přístupem, jak jsem vám říkal, který on měl, naprosto lidský, takový prostě nádherný přístup, jak dokázal řešit prostě vzniknuvší konfliktní situace. Já si myslím, že on snad se s někým vyloženě nikdy nepohádal. To snad ani nedokázal. Proto on nechtěl jít ani jakkoliv do politiky, zajímat se o tu politiku. I když ten světonázor, který je velmi důležitý, ještě jednou zopakuju, pro naše volené politiky, zopakuju, ano, i pro voliče budoucí, nevolte, když už chcete jít volbám, nevolte politiky, ty kandidáty, dle toho, co vám říkají, jaký mají programy, když mnoho lidí říká kvůli čemu jinému. A já vám říkám jasně, volte je, protože stejně ty programy nakonec se nemohou uskutečnit. Ani jeden. Takže to je nesmysl. I kdyby chtěli, tak to nemohou uskutečnit. Ale volte je podle toho, jaký mají světonázor. A ten si dokážete u každého toho politika velmi rychle, jak si vytvořit o každém z nich. Podle toho volte politiky. Já si myslím, že toto panu Gottovi bylo naprosto jasný a proto se taky podle tohoto řídil. Já vím, že kolikrát měl nějaké vyjádření, co se týče té politiky, a že sice se vyjádřil, ale tak obecně, aby nikomu jakoby neublížil, aby nikoho nějak nenapad. Je to velmi chytré, je to velmi, velmi logické, protože je právě ta druhá strana, která se chytá každýho hovna s prominutím, aby vytvořila okamžitě konflikt. Tomu pan Gott krásně předcházel. Mimochodem, on si to mohl dovolit. A proto to taky měl trochu snažší v tomto směru. Ale zase, pokud by takový skutečně nebyl, a jak jsem již říkal, takový nekonfliktní prostě člověk, tak by to taky nikdy nedokázal. Ano, je to prostě, vždy se musí začít prací na sobě. Dnes bylo v České televizi, když jsem se koukal, tak tam byla nějaká režisérka, nebo kdo krásně točila, kdysi v 95. prý nějaký film nebo dokument nebo co s Karlem Gottem, a přesně o tom mluvila tímto způsobem, že byl takový, jak jsem říkal já. Ano, já jsem ho taky tak poznal. Ale samozřejmě pak se jí na závěr zeptali, co by, jako kdyby měla ještě možnost točit s ním nějaký dokument nebo něco, na co by se ho chtěla zeptat, co by od něj chtěla vědět nejpodstatnějšího. A ona řekla, že by chtěla znát návod na to, jak dokázal jednat s lidmi, jak dokázal přesvědčit lidi o své pravdě, nebo něco v tom smyslu tam řekla. Ano, že by chtěla znát ten návod, že by se ho chtěla naučit. A já jsem v tu chvilku tak si říkal, to není možné. Toto prostě nelze naučit. Proto taky žádné školy vás nic takového nenaučí. Proto jsem taky říkal, že vůbec je naprosto nepodstatné mít nějaké školy, aby člověk byl dobrý člověk a velký profesionál. Ano, ve svém oboru, ale možná i ve více oborech, možná, že i celkově. Jo, protože to je opravdu, všechno to spolu velmi, velmi souvisí. Takže paní režisérka měla na mysli, že by pan Gott řeknul, tak musíš dělat tohle, to a tohle a tohle a pak budeš tak úspěšná jako já. No tak takhle to prostě nefunguje. Tady je vidět, jak vůbec nepochopila celá paní režisérka, o čem to všechno je, že to je o práci na sobě, nikoliv od někoho získat nějaký návod na to, jak by člověk měl, jak by člověk měl jednat, jak by měl mluvit.
aby získal takový renomé, takový respekt, takovou úctu, jako měl Karel Gott. Takže toto je velmi důležité pochopit, protože pan Karel Gott byl prostě naprosto neobyčejná osobnost. A víte, já pořád mám na mysli, už jsem to včera říkal v tomto pořadu, já jsem se to dozvěděl, tuto naprosto pro mě fakt zdrcující zprávu, já nevím proč. Ale mě to tak zasáhlo vnitřně, tak moc, protože já snad to srovnám jenom s pocitem, a to už je 25 let, kdy mi zemřel otec. A já v tu chvíli včera, když jsem se to rozvěděl, tak jsem si vzpomněl, a úplně se mi z toho chce brečet, slza, je to hrozný, jaký pocity jsem měl tenkrát, když mi zemřel otec. A já měl ty samé, když zemřel Karel Gott. Je mi to, no, vidíte to. Je mi z toho prostě opravdu velmi smutno. Teď fakt nevím, co jsem k tomu chtěl říci, protože to mi tak zase dojalo, jako včera. Já měl celý den slzy v očích a opravdu jsem to bral velmi, velmi, velmi těžce. Nevím proč, napadlo mi taky v tu chvíli, když zemřel Gott, když jsem se dozvěděl, no, co bude teď? Odešel nám Bůh, co bude teď? Dovedete si to představit, co mi napadlo za hroznou věc? Odešel nám Bůh. Kdo zůstal tady? Kdo zůstal? No, mám tu telefon, já to musím vzít. Hezký odpoledne, já z tebe vysílání rovnou, kdo pak volá? Ano, dobrý den, tady posluchač Roman. Já jsem vás včera slyšel, jak jste o tom mluvil. Já, kdybyste to dneska neopal, já bych asi nezavolal. Ale já to mám úplně to stejný, já jsem přijel dom. Při dokyni jsem se bavil o tom Gottovi a začal mě ty slzy a přišel jsem do práce. Díval jsem se na noviny a tam jeden mi podal, prostě co tady děláš, co tady bulíš? A pan, ale já nebulím. Tak jsem ty noviny zavřel a šel jsem pryč. Já nevím, proč to mám. Prostě úplně to samo. A při dokyni mu si říkám, prostě, a co ti je? Jako, já nevím. A pan, tak jako, někdo jde na pivo, dá si pět piv a ze mě to takhle prostě vyšlo, když jsme se o tom Gottovi začali bavit, že umřel, prostě to úplně jako. Tak mě šli slzy, já nevím proč, jako já že bych zase jezdil na nějaký koncerty, to ne, prostě jsem bral jako člověka, slyšel jsem o tady tohle, ale má to na mě, už se na ty noviny nemůžu podívat nic, protože já, to prostě nejde, já nemůžu, jako. Já už jsem si teda, připadám si někdy, jak ty staré babky, že po každý brčeli, když někdo umřel, ale tady to je něco jiného, samozřejmě, ale říkám jsem si, co se to se mnou stalo, že mě to tak jako dojmulo, no. Já jsem volat nechtěl, když jste o tom mluvil, tak jsem jako zavolal na to konto. No. No, je to zajímavé, že i mnoho lidí mi tady psalo, že to na ně působilo velmi, velmi podobně. Já taky říkám, že se mi to v životě nestalo toto, mimo teda mého otce. Nikdy jiný se mi to nestalo, že by to takhle. A tady prostě, no, je to nepochopitelný, no. Ano, přece tak, je to taky zvláštní. Je to zvláštní, opravdu tam něco bylo a takový to božství v tom Gottovi, což je Gott, vlastně německý bůh, že jo? No jasně, no. Tak tam opravdu něco bylo. Už je to jméno, prostě to chování, to charisma a podobně. Proto mi napadlo, jak říkám, odešel Bůh. No, zůstal. O tom jsem právě mluvil včera a já jsem nad tím pořád přemýšlel, jestli nakonec máte pravdu. No. Prostě to je to zase. To mi prolítlo hlavou, já nevím, musím to říci. Protože tak to je. Ono mi to úplně zase tak dojalo teď, že nevím ani, co mám mluvit dál. A? Já vám, no, ještě něco chcete? Jo, já jsem jako třeba, a takhle jsem se ptal na reakci tady těch spolupracovníků, tak a jako tak jasně, no tak jako nikdo ho neznal, že jo, nikdo se s ním nepotkal, vy třeba, jo, jste o tom mluvil, že jo, včera i dneska, ale že tak jako nic, on tak zemřel, jako na pánu, tak jako jsem si říkal, dobře, on tak zemřel, ale když mi nic neříká, no tak
Já nevím, tak asi v sobě nemají to něco, co by měli mít, no, tak jako nikdo nechce, aby tady brečeli po nikom, že? Ale že tak nějak mluvili, jak kdyby, no, tak zemřel, no, tak jako zemřel všichni, no, tak asi jo, no, tak to asi pravda je, no, ale že to působí teda na mě tak, nebo na vás taky, a já nevím, 90% lidí nic, jako, prostě vůbec jako nic, no, tak zemřel, no, zemřel tady všichni, se, no. Tady se jenom odzrkadlu, jak říkají Slováci, zrcadlí právě ta empatie určitého množství lidí, ano, a taková ta prostě takový ten nezájem, taková ta, jo, zase určitého množství lidí. Bohužel to množství lidí je ty, kteří mají naprostej nezájem, který fungují naprosto bez empatie, tak těch je mnohem více. Bohužel ještě mnohem více a to je ta smůla. To je ta smůla, nicméně zkusíme s tím něco dělat. My to tady se o to snažíme na Svobodném vysílači stále, takže asi mě tak. Mě třeba teďka strašně mrzí, jak oni furt píšou, že jestli ten God jako ten státní pohřeb, a co je na tom, jako tak, kdyby to měl státní a co je na tom, tak jako přece Ježíšmarja furt dodržovat zákony, tak opravdu byl to člověk výjimečný, má proč by nemohl mít tu státní tu poctu, že se tím poruší nějaký zákon. A co jako, čím se poruší zákon? Tomu nikomu neublíží přece, kdyby měl ten klasický státní pořeb. A co se tím poruší? Koho se to dotkne? Možná jenom těch pár bezvýznamných červů, kteří nic neznamenají a chcou se do toho vyjadřovat, co God dělal v 80. letech a co tam dělali oni, teda by mě zajímalo. No, ty většinou někdy ještě to nebyli na světě, že? Protože tyto lidé, kteří... No tam... a někteří už taky, že jo? Někteří už taky, no, že ten Halík, že jo, třeba, no. No, je to těžký s tím státním pohřbem. Ono je to takový fakt trochu zvláštní, protože já jsem okamžitě, když o tom jednala vláda, tak jsem si říkal, no to snad nemůže dopadnout jinak, než že to odsouhlasí. Nakonec to teda odsouhlasili, ale dnes už zase píšou, že to nebude státní pohřeb, protože zase mnoho lidí začalo říkat, a to jako bude mít vojenské pocty, toho povezou na lafetě, nějakého toho potáhnou koně a to tam bude vlastně řečnit Halík jako katolický kněz nebo takovéto věci. To si taky nedokážu představit, pokud by to mělo mít takovou tu formu. To by si asi opravdu tento člověk nepřál, Karel Gott. Jo? Takže to asi nebylo domyšlený dokonce. Jo? Já si myslím, že by to mělo být opravdu velmi, velmi nestátnické, ale národní, jak jsme se o tom už bavili. No, národní, mělo by to být no. Národní pohřeb. Národní pohřeb. Nikoli státní. A to je, myslím, velmi velký rozdíl. A myslím, že to by bral, ale nějaké generály a takové to, které on přímo podle mě nesnášel nebo neuznával nebo neměl rád a nějaký Halíky nebo já nevím, takový to kněze, který on taky asi zrovna moc nemusel, tak ty, který by, to by bylo asi hodně falešný tam z jejich úst nějaké takové povídání o tom. Jo, nějaké dobře, tady s tím, já sama souhlasím to asi, jo, že tam nějaký ty války nepotřebuje. Já si jako beru, no, že to prostě bylo náhle, protože to prostě bylo z ničeho nic, prostě mistr odešel, že jo, to je jako pravda, no, tak jako tak nějak v té euforii, a určitě si myslím, že to je správný, protože a nakonec si ten státní pohřeb je teda pro významný lidi, tak pan God nebyl? Ano, určitě byl velmi významný a dal tomu národu, národu, protože nechci říct státu, ale národu dal snad nejvíc, co jako mohl. Opravdu. On tomu dal hrozně moc a nic za to nechtěl svým způsobem. On nic za to nechtěl. Ano, takže v tom tkví ta jeho pokora, ta jeho prostě nenáročnost, ano. I když byl opravdu velikán, tak nic za to nikdy po někom nechtěl. To je velmi, velmi, velmi důležité, aby se vědělo. Jo, takže tady vy asi narážíte spíš na to, že když byl vyhlášen ten státní pohřeb, tak asi mnoho takových těch různých
lidí, kteří s ním asi nesouhlasili, protože on měl ty názory nebo ty poznatky trochu jiný, než co si představují sluníčkáři. Takže začali okamžitě vykřikovat, jak je to možné, jak se vůbec můžete nějakého Gotha srovnávat s Havlem, který měl státní pohřeb. Ano, toto asi na to myslíte, že okamžitě začali křičet tyto sluníčkáři, kteří by to nepřenesli přes srdce, že by Gott, který měl určité názory a který, nevím, jaký byl vztah k tomu, k Havlovi, takže by měl být v tom samém nebi, jako, když to tak řeknu obrazně, jako Havel, jako bývalý prezident Havel, známý to humanitární bombardák, že? Ano, co si o tom budeme povídat? Tyto začali vykřikovat. Ano, proti těmto lidem já bych se taky velmi ohradil, neboť to je závist, to je neskutečný vztek a závist, která se v nich probudila okamžitě. Jo? Ale ve skutečnosti opravdu jako ten státní pohřeb, klasický státní pohřeb, s těma vojenskýma postama, aby tam byly ty naše tajtrdlící generálové a podobně, tak to by se mu asi taky nelíbilo skutečně. To by nebylo hezký. Takže můžeme odsoudit maximálně ten přístup těch sluníčkářů, kteří začali okamžitě křičet, že by nesnesli to samé, ten samý státní pohřeb, jako měl jejich idol, humanitární bombardák Václav Laška Havel, jak se říkalo, že jo. Takže co si budeme povídat. Tak, jo, takže takhle bych to docela bral. Tak jo, mějte tak se hezky, děkuju, mi tady volají další posluchači. Jasně, tak jo, nashledanou. Tak, já hned vezmu dalšího do vysílání, doufám, že tam vydržel. No, tak vypadá to, že ne. Je tam někdo? Ne, není. Tak pokud někdo chtěl volat, tak zavolejte, prosím, co nejrychleji, abychom... Ano, už někdo volá. Tak. Další volat do vysílání. Tak, v první řadě je třeba vypnout si to rádio. Hezký večer. Dobrý večer, Sára Jmanová. Já jenom navážu na ten předchozí hovor. Takže samozřejmě státní pohřeb... s vozením na lafetě a s průvodem, to zřejmě ani nebylo o tom uvažováno. Tam se jednalo o pohřeb se státními poctami, jako třeba měl pan doktor Motejo. A to je úplně něco jiného než státní pohřeb. Ale bylo to tak prezentováno a odsouhlaseno na té vládě, no, že? Jako státní pohřeb. No tak ano, bylo to tak, to je prostě státní pohřeb, ale jako ze státní, myslel se to ze státními poctami. Jako, no, oni na to mají přesný termíny. A... Ano, přesně tak. Bohužel takhle to je. No a jinak k panu Halíkovi, to nemusíte mít obavy, že pan Halík by někde promlouval na tom pohřbu. Jestli jste četl ten jeho hnus udavačský, co dneska napsal. No, takže já jsem prostě to říkal, to je úplně a člověku mrazí. Já to říkal jako... Prostě nenávist až za hrob. A to si říká křesťan? Jestli se na to nevztahuje ta předsudečná nenávist, kterou si odsouhlasili sluníčkáři, že? No, ano, právě. No prostě je to úplně na... jako hrozné. Jinak jako se vším souhlasím, jak to říká o panu Gottovi, taky jsem se s ním jednou setkala, byl to velice slušný člověk a nekonfliktní, který nevyhledává konflikty a prostě nezapadá do toho obrazu, jak řekneme, havloidní pražské kavárny, nebo tak nějak je nazvat, že jo, ty oponenty. No a proto pro ně proti němu jedou, takže vlastně to už jsme viděli při jeho výročí 80. narození, to začalo, že? To začalo, takže... ano. A jede to dál, no. Státní pohřeb, téma, které prý rozeštve společnost, státní pohřeb. No tak takhle tady jedou na Forum 24, což je teda typicky sluníčkářský internetový deník, to je neskutečný, tam jsou tak, tam je výkvět těch reportérů, redaktorů, který tam jsou, vidím tady Vilém Besra. No to je opravdu výkvět, já to teda nevyhledávám, to takový
pátek, ale někdy je třeba odkaz na nějaký článek, no tak si na to najedu a opravdu to prostě ani není možné komentovat. No, tak. Takže, no ale tak aspoň si vidíme, jak se ta pravda a láska projevuje v praxi, jak se odkopali a jaký to je hnus, jako jo, prostě pravdu. No, k tomu není ani co dodat, no, těžko. Děkuji vám moc. No takže já si myslím, že opravdu ten pohřeb s těmi státními poctami, to je ne nějaký průvod, narcisy, gripeny, nějaké salvy, to k tomu náhodou nepatří, samozřejmě to ne vůbec, ale prostě ten, tak jak říkám, jak to měl třeba ten pan doktor Motejl. Víte, že ani nevím, to pro mě nebyla taky vůbec žádná osobnost, nějaký Motejl. To taky nebyla žádná osobnost, ale nebyl zase jako, že by byl až tak, co bych proti němu měla nějaké výhrady, to se taky nedá úplně říct. Já si pořád myslím, že by měl být nějaký ten národní pohřeb. Ano, něco, ano, národní pohřeb. Něco národní, právě nikoli státní. Začali říkat národní pohřeb, aby se lidé, kteří ho měli rádi, aby se národ mohl s ním důstojně rozloučit, tak asi no. No viděl, ale záleží by, to taky viděl, hodně na rodině. Viděl bych to, poslední slovo musí být rodina. Ano, viděl bych to právě něco jako v Národním divadle v Praze, nebo tak, aby bylo nějaké rozličení, nebo něco. Nikoli v nějaké katedrále svatého Víta, ale v Národním divadle, ano. Protože to je národní, i když už je to taky všelijak profláknutý, že jo, skorupovaný, ale to pořád prostě nedá, no. je to Národní divadlo, pořád to má nějaký svůj kredit, takže tam bych viděl. Ano, taky si to tak bych představila. Národní divadlo nedávno měl pohřeb v Rudolfinu, že? Pan Bělohlávek. A tak v takových nějakým, tak by si to taky představovala. Takže asi tak. Tak uvidíme, snad to nějak opravdu bude mít důstojné zakončení. Ale ukázalo se opravdu, a ono to mělo tak být asi, že měl být vyhlášen ten státní, aby se opravdu ty sluníčkáři a tady ty lidi, jestli se tak nechá vůbec nazvat, odkopali aby se projevili, že? Protože oni by se jinak tak neprojevili tímto způsobem. Takže všechno ano, asi možné, tak mělo být. Ano, všechno má nějaký svůj nějaký smysl. Důsledek a nějaký smysl asi to. Ano, to je pravda. To já se vámi souhlasím. Ano. Takže taky jinak včera jsem taky byla moc smutná, to víte, že slzičky kapaly, a taky mě to zasáhlo, tak jak říkáte vy, prostě takového něco, jako něco odešlo, něco, nevím, těžko to tak člověk může říct, že? Protože nebyl to žádný příbuzný, nebyl to blízký člověk, nebyl to, ale prostě nevím, no, taky jako byla to strašná zpráva, která mě zasáhla, no, tak. I když zase jsem to včera taky říkal, já jsem to při snídani, při pozdější snídani, jsem koukal na televizi a najednou tam vidím na lišti, jak to tam běželo. Ano, já jsem to včera teď říkal, a teď na to koukám a v zápětí se ozval ten moderátor, teď nevím, do toho byl, jestli Takáč nebo kdo, a s takovým úsměvem, takový výraz, takový, no, dnes zemřel Karel Gott, jo, super. Jako úplně tento způsobem, jako mi to tak přišlo, jaký měl neskutečně jako výraz, jako by ho to potěšilo šíleně. Ano, já jsem úplně zůstal s očima. No, tak víme, ty ho moc rádi neměli právě proto, že jo, to víme proč. Museli ho tam brát jenom, jako tam berou Okamuru asi stejným tím. Tak. No a v zápětí tam byl, tak za 10 minut už potom první ten rozhovor, že volali Horáčkovi. Volali Michalu Horáčkovi, který je vrchní sluníčkář, který víme, kdo to je zač ten kandidát na prezidenta. No a ten se tam k němu sice vyjádřil s úctou, ale dost hanlivě. A především se nezapomněl zmínit o těch jeho názorech, o tom světonázoru. Jak byl směšný, jak byl úsměvný v tom, že věřil, že ten svět řídí ty ilumináti. Ilumináti, ano. Toto tam neopomněl hned říci, takže okamžitě to jeho nejdůležitější, co Gott vlastně, jakému poznání došel, tak on to okamžitě shodil. Jo. Už i ten výběr toho Horáčka, jako prvního, který tam opravdu ještě předtím, než se to rozběhlo celý, tak to tam, tak to už řekl, byl naprosto hnusný, dalo by se říct, z pohledu televize.
co chcete od České televize. Já jim říkám ČTEE. Tak nějak. No, tak fajn. Tak děkuju, on už tady zase volá někdo další, takže ano, já musím. Děkuju moc. Ano, někdo jiný může. Ano, nashledanou. Nashledanou. Tak já to zkusím, jestli mi to přijme další hovor. Hezký den. Ano. Hezký den. Tady je Petr z tu telefonu. A to jiný číslo, to mi máte. Petře. No, tak já bych v této těžké, citlivé době, v tomto čase, bych nejitřil emoce nějakým rozebíráním formou pohřbu nebo nějaký takový. Já bych chtěl hlavně vyjádřit hlubokou soustrast, hlavně rodině samozřejmě, ale všem českým občanům, kteří pana Kotta měli rádi a kterým přines v životě hrozně radosti. Ty jsi řekl, Pavle, že odešel Bůh. Samozřejmě těžko se vybírají slova vyjádření pohnutky v této době, takže i ten Bůh, že odešel Bůh, i to se dá říct jako jaksi použití v celku trefně, ale já bych to viděl takhle. Pan Gott neodešel. Pan Gott, pokud ho máme v srdcích, tak nám zůstává v srdci a takový lidi neumírají, ty neodcházejí. Já jsem podobného zažil něco, když mi zemřel syn. Nikdy mi ze srdce neodejde. Takže to je věc, která je u málo lidí, bych ji spojoval s málo lidma. Pan Karel Gott, taková osobnost, ten se nikdy nenarodí. Nikdy taková osobnost tady nebude. A jenom bych řekl, že tato událost bude velkým jaksi průbířským kamenem pro občany tohoto národa českého. Jak si ho uchovají. A nechtěl bych teďko, na to bude času dost. Tomu se samozřejmě, jak si veřejnost nevyhne všelijakým posuzováním, co, jak, kde a co. Ale hlavně teďko v tomto momentě by všichni lidi tohoto národa měli s panem Karlem být spojeni a mít ho ve svém srdci. To je všechno, co jsem chtěl říct. Já jsem chtěl právě k tomu říci, že neodešel Gott, ten zůstává, ale že odešel Bůh. Trošku rozdíl. A takhle já to cítím, protože co nám teď zůstane? Co nám teď zůstane tady? Víš, ono to je taková metafora, možná takový přirovnání, ale úplně to na to sedí. Úplně mi to tak přišlo. Jo, Petře, takhle jsem to myslel. Děkuju moc za tvé zavolání. A těším se zítra nebo pozítří na naše setkání, to taky musím samozřejmě ještě připomenout. Jo, měj se hezky. Ahoj, děkuju. Tak, já vezmu další telefon. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste ve vysílání rovnou, prosím. Ano. Tak, mluvím s panem Hlávkou? Ano. Tak, dobrý podvečer. Chtěl bych pozdravit posluchače u internetových přijímačů i vás. Rád bych se vyjádřil k tomuto citlivému tématu ohledně odchodu pana Karla Gotta. Je to velká bolest pro celý český národ, to prostě je bez pochyb a těžko tady bude ještě takovýto velikán, jako byl pan Karel Gott. Není to dlouho, co jsem hovořil se Soňou Scifari od vás a pouštili jste jednu moji skladbu, kterou jsem napsal mistrovi v roce 2015-16, teď nevím přesně, když vlastně měl první zdravotní potíže. Ano. Vlastně ta písnička byla vlastně ještě psána s takovou tou, jak bych to řekl, s nadějí vlastně k uzdravení a jakoby posílení vlastně, aby bojoval, aby to nevzdával a tak dál. To už byl otrávený tou chemoterapií, to už se velmi těžko překonává. Jestli se můžu zeptat, to volá pan Volodkovič?
Ano, pan Volodkovič, ano. Aha, já jsem nevěděl, teďko jsem to pochopil z toho, co tady říkáte. Soňa mi poslala nějaký ty písničky, já tam potom pustím, takže to domluvte, prosím. Ano. Můžete to domluvit, co jste chtěl říci? Takže já bych domluvil, já jsem vlastně báseň, která se jmenuje S hlubokým zármutkem pro Karla Gotta. Je to takový rozloučení s ním, takže já bych zarecitoval onu báseň. Mm-hmm. Prosím. S hlubokým zármutkem tohoto státu přišla zde rodina o svého tátu. Karel Gott odešel, nechal tu písně, které nás vedly vždy za sluncem v tísně. On byl zde legendou té české země. Promlouval hlasem svým k vám, tak jak ke mně. Ta slušnost člověka byla mu blízká. Věděl, že láska jen srdce si získá. A těm mu dopřán klid s anděli zpívá. Na nás se z oblaků vždy hrdě dívá. Tu jeho pochodeň každý z nás drží. S tou jeho vzpomínkou mnozí se zdrží. Byl rovným člověkem a s čistou duší. To jeho srdce v nás však stále buší. Náš národ Karel Gott na věky spojil. Do krásných písní ho ve světě strojil. V nás bude spápolat dnes plamen svíčky. A slzy spočinou pod mnoha víčky. Krásně. Děkuji. Děkuji. Moc pěkně. Ano. Já tu mám nějaký soubory poslední, jedna z nich se jmenuje Já tam byl, nevím, co to je. Ne, to je jiný. Tato ta píseň, kterou jsem zmiňoval, to se jmenuje... Pro českou zem ještě tu mám? Ne, to ještě... Jen jeden slavík? Ano, to je ono, ano, to je ona. Dobře, tak já ji tam můžu pustit v zápětí. Protože... Můžete ji samozřejmě pustit a potom bych ještě s váma zůstal ve spojení? No, tak asi jo, co ještě chcete k tomu povědět? Možná, já nevím, nebo jestli... Nebo to řeknete tak, rovnou. Já bych ještě se chtěl omluvit. Se Soňou z Cifáry jsme měli domluvený schůzku ve vesničce Volduchy u Rokycan tento víkend, ale já se bohužel nemohu zúčastnit. Něco mi do toho přišlo, takže tímto bych se chtěl posluchačům omluvit, že se nemohu bohužel zúčastnit této akce a přeju jim hezký pobyt a ať se to tam pěkně užijou. Ano, to bylo i mě přání, protože i já tam samozřejmě budu. Je to setkání Svobodného vysílače, ano? Přesně tak, takže i vám ať se víkend vydaří. Tak jo, děkuju moc za toto. Já tam teď pustím tu pozvánku a taky tu písničku, nebo respektive obráceně. Nejdřív tu písničku, která je teda od vás. Vůbec jsem ji neslyšel, tak nevím, co to je. Ale pokud to bude tak pěkné, jako ta básnička, tak určitě se to bude mnohým líbit moc. Děkuji moc, mějte se krásně. Děkuji za zavolání. Děkuji a naslyšenou. Naslyšenou. Škoda, že se nemůžete zúčastnit. Škoda. No, nedá se nic dělat. Tak jo, nashledanou, naslyšenou. A já tam dám tu písničku. To jméno každý pozná, ať stále s námi je. A svojí cestou strní se nyní probije. Snad každý v zemi české dal palce do pěstí. On chodí s lidskou tváří a dobrou pověstí. V nás znějí jeho písně a blízký je ten hlas. On rozářil vždy nebe a očím dodal jas. A na vrcholu slávy, jak člověk rovně stál, my modlíme se za něj a chceme jít s ním dál. Čas každému z nás měří, vždy nepřichází vhod. Jen jeden slavík v zemi, vždy bude Karel Gott. Ať jeho tělo sílí a zdráv tu zase je. A klíčky krásných písní v nás opět zase je. Snad brzy dobré zprávy za zemi obletí. O
on bude opět s námi, než ptáci přiletí. A oči budou čisté, jak říční prameny, a modré nebe zářit nad jeho rameny. On ušel cestu dlouhou a život dobře zná, ať s novým jitrem zazní ta píseň vítězná. Ať jeho duše kluka má stále pro co žít, a jeho lidské srdce nás nepřestane být. Čas každému z nás měří, vždy nepřichází hod, jen jeden slaví k zemi, vždy bude Karel Gott. Ať jeho tělo sílí a zdráv tu zase je, a klíčky krásných písmů k nás opět zase je. Až slunce ráno vyjde a líbat začne zem, a každý ty své hody za sobě přelezem, tak český národ vloží do pěstí mnoho sil, a prosit bude dlouho, jak nikdy neprosil. Čas každému z nás měří, vždy nepřichází vhod, jen jeden slaví k zemi, vždy bude Karel Gott. Ať jeho tělo sílí a zdrávku zase je, a klíčky krásných písní k nás opět zase je. Na minulé setkání Svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců Svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padl do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin, ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol. Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité je ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři Svobodného vysílače CS. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysilac. Letět jak stín krajinou a být tu ku prospěchu všem. Vždyť to, co každý z nás tu postavil,
je přece naše česká zem. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Zde stojí chrámy pod nebem a slunce na ně vrhá zář. Ať každý, kdo tuto zemi miluje, jen neskrývá svou tvář. Zde padlo v bojích mnoho těch, co šli a v něco věřili, pro vlast a také lásku žen, pro děti ty hradby střežili. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Mě táta vždycky říkával, drž pevně v rukou ten svůj štít. Je mnoho těch, co rádi uvidí, jak ústa rozbitá se opět snažíš skrýt. Já k míru tady jenom vyzývám a kreslím ze slov mé obrazy. Je lepší hrát si s dětmi, věřte mi, než cítit na srdci obvazy. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Já v očích lidí vidím strach z toho, co jednou nastane. A jestli domov, co roky zde my tvořili, těm našim vnukům a dětem zůstane. Tak, taky nádherná písnička, kterou mi poslala též Soňa Čifáry, která je teď na telefonu a prý tam má i nějaké hosty. Takže Soňo, prosím, jsi ve vysílání, můžeš? Ano. Krásný podvečer všem našem posluchačům Svobodného vysílače CS. Volám vám z našeho moravskoslovenského Pomezí a dneska teda živě do interakce v akci. I když máme takové smutné téma, já jsem jenom stručně chtěla říct, že se uvidíme určitě s vámi, kteří přijedete do Volduch, teda k Volduchům. A je to zajímavý teda název obce. Mm-hmm. Já jsem říkala, máme volit duchy? Nebo jak to je? No, to můžeme rozdiskutovat potom osobně. A v každém případě, kdo tam přijedete, uvidíme se v kempu. Chci jenom říct, že teda přijedu v pozdějších odpoledních hodinách v sobotu, že mám to trošku dál, v pátek mám práci, takže v sobotu něco mezi čtvrtou hodinou bych měla být na místě, takže už se na vás všechny těším. A dovolila jsem si teda pozvat i některé hosty do toho místa a mám tady vedle sebe jede na slovenskou stranu zítra, jak se to jmenuje? Jo, do Pěšťan. Tady mi napovídá host, že zítra jde do Pěšťan, tak to vzal tady přes ty Vrbouce. A zastavil se za námi Vodalev, kdo ho znáte z našich pořadů, takže Václav Vodalev, napojený na bytost z vody. A samozřejmě dnes po jeho příjezdu jsme si sdělovali ty dojmy s odchodem našeho mistra Karla Gotta
A takže má ve stručnosti určitě pro vás zajímavé informace, protože Vodales je napojen. Moc nebudu povídat, dám vám ho teda k uchu, takže poslouchejte pečlivě, moc se na vás teda těším. Takže zatím naslyšenou, naviděnou, předávám Vodaleva. No Václave, jestli se slyšíme, zdravím, moc ve vysílání, ahoj. Dobrý den, ahoj, ahoj, tady Vašek. Já jsem využil nabídky tady Soni s tím, že bych přijel zítra, vlastně pozítří v sobotu, na sraz Svobodného vysílače CS a nějakým způsobem bych se spojil s lidma, kteří tam budou, protože kdo už mi zná, tak ví, že se zajímám o léčení jakoby vodou a přímo na místě si můžeme ukázat, jak se dá tvořit živá voda v podstatě během pár okamžiků. To, že jsem tady u Soni, není žádná náhoda. Se Soňou jsem jakoby více propojený teďka a jelikož jsem taky Plzeňák jako byl tak to. Na nebezatý mistr Karel Gott v podstatě. Tak jsem rád, že aspoň nějakým způsobem můžu maličko podat trošku světla do téhletý doby, kdy ty lidi potřebují spíš ty světelné informace, než ty systémové informace. Dezinformace, dalo by se říct. Přesně tak. Ano. Dobře, Václave, tak to je velice fajn. Můžeš mi jenom říci, když už teda jsi na telefonu, jak to na tebe zapůsobilo jako na citlivou bytost, která určitě něco cítila taky v tom okamžiku, když nám odešel prostě pan Gott. No, řeknu to na rovinu, teď mi brní celý tělo. Vím, že se stalo něco tak zvláštního, tak jsem něco konzultoval i s lidma z Facebooku a v podstatě mě napadlo včera spočítat datum narození Karla Gotta, 14.7. myslím 1939, ano. A sečet jsem vlastně i to úmrtí 1.10.2019 a když to sečtete, tak vyšlo 48 a já jsem den předtím měl velkou potřebu mít myšlenku, že Karel Gott si skutečně vzal sebou část karmy českého a slovenského národa. Citliví lidi ty jakoby cítili hodně. A já jsem tu informaci ohledně sečtění vlastně toho data, mi to napadlo přes tu numerologii 48, což je v podstatě potvrzení vlastně 4-8, to jsou karmické čísla. A on tím, že vlastně odešel, tak sejmul vlastně z každého jednotlivce tady v Čechách část vlastně rodový karmy a tak dále. Vím, že to jsou silní slova, ale jelikož jsem jakoby hodně senzitivně citlivý na tyhle věci a když mi dcera řekla, tatínku, stalo se něco hroznýho, zemřel Karel Gott, já říkám, to si děláš srandu, Venuško. A pak jsem to nějakým způsobem, a jak jsi říkal dneska při tom tvým monologu ze začátku, tak jsem skutečně brečel, ale úplně jinak, jo. Já jsem to nezažil, jo. I když mi odešla maminka, tak já jsem takhle jakoby nebyl, jak bych to řekl, prostě tak citlivě propojený s tím děním, protože vím, že to byl takový hluboký pocit, který nejde vysvětlit. Je to přes srdce, je to přes duši, je to přes intuici a potom ty informace mi lehce jakoby dopadly, dosedly, tak jak mi to přišlo, no. No, takže teď mě velmi zaujalo, jak jsi teď řekl, že když odešel, tak sebou vzal vlastně jakoby tu karmu českého národa, předpokládám takovou tu špatnou, tu zápornou, jakoby nás tím jakoby trochu odlehčil tomu českému národu, jestli to tak si myslel. A úplně mi to dělá analogie přesně tak, jako když křesťaní mluví o tom, o Kristovi, že jo? Protože já vím, že to vypadá naprosto šíleně, ale ty o tom mluví zrovna tak, že na sebe vzal ty hříchy všechny a vlastně spasil lidstvo. Já mě opravdu napadlo v tu chvíli, když jsem se to dozvěděl, že odešel Bůh. Jo? Ne Gott, ale Bůh. Jo? A v tu chvilku prostě ty mi tady říkáš takovéto analogie k tomu a ono to opravdu
opravdu v tom jako může hodně souviset. Jenom si říkám, co nám to přinese, toto opravdu další období. Jestli to bude lepší, nebo jestli to bude ještě horší. Já předpokládám a doufám, že to bude snad konečně už lepší, že mnoho lidí si to uvědomí toto a že se trochu proberou a že to bude lepší prostě. No. Jestli ještě můžu něco dodat, určitě. Já si právě myslím, že to bude lepší, protože tím jeho odchodem se trošku prolnuly ty dimenze toho vyššího s tím nižším, my žijeme v té nižší jakoby rovině, kdy máme to ohraničení a tím, že vlastně on byl propojený tady s tím národem, tak v podstatě se k nám prolnul všem do srdeční čakry ve vibraci nějaký, který teďka od jeho odchodu jakoby cítíme a vnímáme. On byl, já jsem, vždycky, když jsem slyšel ten jeho projev, tak já jsem říkal, není ani možný, aby vlastně někdo udržel vibraci Karel Gott, to musel být tak úžasně obrovská světelná bytost, která v podstatě tady žila a ten člověk neměl žádný konflikt s nikým nikdy a dokázal vždycky být sám sebou a zůstat v rovině pravdy. A dneska na tom Facebooku trošku, když jsem to tam lehce listoval, ty pozitivní, tak paní Draselarová úžasně tam napsala, že ona se propojila, teda když on odešel, tak oni za ní chodí duše, který jakoby přechází na druhou stranu. A když se člověk na to podívá, můžete se podívat na ten Facebook, tak ona tam říká, že se s ním propila, že jí zahalilo krásný světlo, láska, něco neuvěřitelného. A ona říká, ať ho andělé dovedou jakoby tam domů do světla. A on jí odpověděl úplně v klidu, nemusíte si o mě dělat starosti, já jsem anděl. No. On je vysoká duchovní bytost, která až teďka po jeho odchodu teprve začne to dění tady na té duchovní úrovni skrze ty Čechy, přes tu srdeční čakru, jakoby rozvyborovávat se víc, protože tady v Čechách je údajně nejvíce jakoby duchovních lidí, jakoby početnost obyvatelstva a tak dále na celém světě. A ty lidi hodně ještě tady nějakým způsobem spí nebo podřimou duchovně. A myslím si, že právě tenhle ten jakoby přechod, jeho přechod bude znamenat i přechod v myšlení tady Čechů a Slováků, si myslím. Tak bych to jakoby ukončil. Ještě chci říct jednu věc. My totiž dneska tady točíme nový pořad o vodě, o mých vodních filtrech, který budu mít k dispozici v tu sobotu. A je tam taková zajímavá součást toho mýho dění. Já se zajímám o léčení vodou a budu mít k dispozici vlastně takový energetický vodní filtry, VV tomu říkám, s křišťálama, který jsou nastavený na vysokou jakoby vibraci v kosmu a to dělá za 90 minut po připevnění na vodovod, vodu studánkovou z jakýhokoliv města. Je to něco neuvěřitelného a dneska z těch recenzí 4 měsíců, co to existuje, tak vlastně budu dělat takový ten, tady s paní Soňou Čefáry, takový lehčí rozhovor k tomu, aby lidi pochopili, že je to o té vodě a že si tu vodu dokáže každý lehce přeměnit doma a aniž by to stalo jakoby větší peníze, takhle bych to nějak jakoby to naše, ten náš rozhovor ukončil. Jestli můžu ještě, já bych se k tomu ještě vrátil, já bych tě ještě nechtěl pustit, protože to je zajímavý povídání. Já se ještě vrátím k tomu Gottovi. Ty jsi říkal, že tady v Čechách se projevuje nejvíc duchovních bytostí. Já předpokládám, že jsi to myslel opravdu na duchovní úrovni, nikoliv náboženský, protože víme, samozřejmě. Mnoho lidí prostě duchovní náboženský nerozeznávají a duchovnost a náboženství nerozeznávají a je v tom ohromný rozdíl, protože si myslím, že naopak zde v Čechách je nejmín takovej, nebo že tu je nejvíc ateistů, jo? Že tu nejmín těch náboženských, kolikrát bych řekl, až fanatiků. A díky tomu se to může projevit patrně nejvíc duchovních bytostí, ano, protože to náboženství, jak si opravdu podle všeho, jak to tak vypadá celou dobu, naopak degraduje tu duchovnost na náboženství.
Ano, jestli jsem tomu dobře rozuměl a jestli to tak je. Ano. Ano. A druhá věc je ještě, co se týče Karla Gotta, co se týče toho národa, že o té karmě. Já si myslím, že Karel Gott nebyl jenom jakoby součástí toho, jak bych to řekl, té karmy jenom české, ale podle mě celého dobrého, dobře smýšlejícího a duchovního lidstva. Protože on měl velmi mnoho příznivců a má stále samozřejmě prakticky po celém světě. A to nemluvím vlastně o Německu, kde možná byl ještě populárnější svým způsobem než tady u nás. Takže já bych to viděl mnohem šířeji než jenom český národ. Nebo myslíš, že to tak není? Určitě máš pravdu, jo, ale my se teďka musíme bavit jakoby o Čechách, protože Češi ztratili takovou svou národní, jakoby pravou národní hrdost a hodně jsme kopírovali ano. Vždycky v nějakých časových obdobích od ty ostatní státy, proto se bavím o Čechách. A jak jsi říkal o těch duchovních, přesně tak jsem to myslel, protože ono slovo duchovní a duchovní, to jsou dva rozměry. Duchovní představitel církve. Že duchovní představitel církve je úplně něco jiného než duchovní člověk v pravém slova smyslu. Každý člověk má v sobě vlastně tu duši a to duchovno v průběhu jeho života se otvírá vlastně skrze jeho skutky individuální a není to o tom, že musí nějakým způsobem ortodoxně věřit vlastně v nějaké náboženství, protože to všechno máme všichni v sobě. A já jsem právě apeloval na to, že tím, že on odešel, že v těch srdečních čakrách a vlastně v té naší auře, v tom propojení, tak ten vlastně Karel Gott tam v nás jakoby spustil něco, tak to vnímám já, co začne pozvedat ty lidi, kteří ještě jsou, jak jsi říkal, ty ateisti, pozvedat vlastně na té své úrovni, protože tady hodně lidí v Čechách skutečně duchovně fakt spí, řeknu to na rovinu, a nechtějí se nějakým způsobem konfrontovat s nějakýma citlivějšíma věcma, protože ten strach, který tady byl zakořeněný vlastně v každém člověku, nejenom v Čechách, ale hlavně se o České republice, tak nějakým způsobem má větší vliv jakoby na tu skupinovou duši toho národa, takže takhle bych to nějak definoval. No. Dobře. Já jsem moc rád, že jsi zavolal, nebo respektive, že tě ta Soňa tak to v úzovkách donutila, aby jsme se propojili, to je moc fajn a budu se těšit samozřejmě na setkání a děkuju moc za tvá krásná slova a děkuju. Tak. Já moc taky děkuju, chtěl bych se ještě rozloučit s posluchači a ty, kteří dorazí do Volduch, tak uvozovky, tak si máte na co těšit, mějte se hezky na slovo. Dobře, děkuji ještě jednou. Bude ještě Soňa povídat, nebo budeme končit? Ne, už je hotová. už je spokojená, ano, už nemá co říci. Řekl si to všechno za ní. Tak fajn. Dal jsem jí slovo. Já děkuju moc. Ještě tu mám jednu tu písničku, jestli to je písnička, nebo co já nevím, básnička. Já tam byl, je to písnička, nebo ne? Pardon, to jsme hráli. Tak co to bylo ještě? Písnička tam byla nějaká. No, ale teď nevím, která. Ono mi to Soňa tak poslala, já jsem neměl čas na poslední chvíli. To já tam byl, to jsme hráli, nebo ne? Já tam byl, Jo. Jsme hráli. A co to teda ještě máme mít něco? Pro Českou zem, to jsme taky hráli? O Tomáši Ortelovi o národu, říká. Já tam byl. Jo. Ale to jsme teďko nehráli, ne? Teď jsme hráli to pro Českou zem, ne? Nebo jen jeden slaví. No teda... Nikdo nevíme co. Dobře, já to zkusím pustit, pokud jsme to hráli, tak to zahrám ještě. A nebo ne, nebo já to nebudu riskovat, protože, jak říkám, to bylo poslané těsně před vysíláním a já jsem neměl čas to ani poslechnout, o čem to je a co to vůbec je. Takže děkuju moc, uvidíme. Mějte se krásně všichni tam na moravsko-slovenském pomezí a dojďte sem šťastně k nám do Volduch na Plzeňsko a už se všichni těšíme. Mějte se krásně. Ahoj, ahoj. Děkuji, děkuji, nashle, ahoj. Ahoj.
Tak. Tak to bychom měli. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Tak. Já nevím, co bych ještě k tomu řekl. Teď už mi nezbývá, než tady opravdu možná citovat nějaké články, které vyšly tady právě k té smutné události úmrtí Karla Gotta. Myslím, že by bylo dobrý, a taky jsem to nečet, taky nevím, neměl jsem absolutně čas, ale zkusím to přečíst, jak se tady vyjádřil bývalý prezidentský kandidát Petr Hanik, kterého tu taky máme velmi často ve vysílání. Takže on tady píše, a to už je ale, no, tak ale to už je zřívejška, tak to je mi líto, to už asi k tomu nemá nic společného. Dobrý, v tom případě jsem si tu ještě připravil, ale to už jsem chtěl dát jenom jako něco ostrašujícího, Deník N. To je ten deník, který je to tak měsíc, co nám vlastně zrušili ten náš notebookový účet, celý ten archiv s tím, což tam teda paradoxně docela pomohlo, co se týče vesledovanosti a vůbec, že nás lidi, mnozí, kteří nás ještě neznali, tak nás poznali. A možná, že si z toho taky něco brali, se stali našimi posluchači, našimi příznivci, možná, že ne, nevím, to je jedno. V každém případě nám to velmi pomohlo. Komu to nepomohlo, možná je trošku vám, což je trochu paradoxní, že tam zmizel nějaký ten archív. Ale jak říkám, pokud byste někdo někdy chtěl slyšet nebo vidět, protože slyšet to můžete vždy, protože to je všechno v archivu. A kdybyste někdy chtěli vidět ty pořady, které byly na tom YouTube jako video, tak mi napište, ale musíte mi napsat přesně, kdy ten pořad byl, který den a o co šlo. A já budu, myslím, schopný vám poslat z mého osobního archivu to video, který tady je. Protože není možné to tam spát všechno zpátky. To prostě nejde. Toho je hrozný množství a to není možné. Nicméně, jak jsem zmiňoval ten deník N, tak mi okamžitě druhý den, potom se nám zrušili ten facebookovej, nechci říct profil, ale ten účet, teda facebookovej, youtubácký, ono to je stejná banda, takže ono to je jedno, tak mi okamžitě první, kdo volal, byl nějaký ten reportér z deníku N s otázkou, tak vám prý zrušili ten váš YouTube, co budete dělat, jak se k tomu postavíte? Tak to víte zoslavně prostě, jako kdyby to byl ten, který nás tam nabonzovali a který teď z toho mají ohromnou radost. Tak tento deník N, který potom napsal ohledně toho neskutečný článek, ohledně nás jako svobodného vysílače, ať jsem mu tom říkal, tomu reportérovi, že se s ním bavit nebudu, protože to všechno otočí. A tak přesto jsem s ním prohodil pár slov, ale jak měl jsem naprostou pravdu, protože tam napsal takový kraviny, takový nesmysly, tak otočený, že ten deník N prostě je něco neskutečného. Deník N jako něco neskutečného, jako v tom záporném slova smyslu. A ten právě napsal tady o Gottovi taky. Karel Gott jako tvář normalizace dal české společnosti jasnou zprávu. Těžší cestu si vybrat nehodlal. Čili v okamžiku, když Karel Gott se tvářil a byl nekonfliktní, ale přesto dělal pro tu společnost mnohem víc, než nějací ty Havlové a já nevím, kteří Vondrové a podobně tenkrát, protože to byli akorát, víme co, kteří byli podporovaní a ze západu, to víme, to je pravda, to je jistý, to je dokázaný a ne jako nás neustále napadají, že jsme placený Putinem. Ale a můžeme jim to tisíckrát vyvrátit. Tisíckrát jim můžu říct, dobře, pojďte k nám tady nám to řekněte do očí, řekněte, kdo platí vás
A je to. Já vám jasně dokážu, já vám tady ukážu účty, já vám tady jasně dokážu, že od Putina jsme nedostali ani korunu, ani od jiných organizací, ani od žádných neziskovek, vůbec od nikoho. Ano? A oni prostě řeknou, ne, to nás nezajímá. My víme, že jste placeni Putinem. No. A tím to končí. Tím je veškerá jejich debata jasná a tím končí. No a na to konto oni napíšou to samé znova, že jsme placeni tím. Napíšou Vogotovi, že dal jasnou zprávu. Těžší cestu si vybrat nehodlal. Vážení, vy si tak šíleně pletete těžší cesty s tím, co je účinnější a co je mnohem lepší pro společnost a pro člověka, že to je až neskutečný deníku N. Ano, je to prostě nepochopitelný, jak někdo může takto psát. Ano, protože oni tady nedokážou nic jiného napsat, než že je to tvář normalizace, v němž se věduje lidem, kteří utvářeli život posledních dvou dekád komunistického režimu. No tak nevím. Nevím, co na to říct. To jsou ti reportéři z deníku N, kterýho jsem jednoho z nich, a už jako nevím to jméno, protože já si jednak jména nepamatuji, ale tady ten opravdu ani mi za to nestojí, abych si ho třeba i pamatoval, protože to byl neskutečný člověk, podle mě se tvářil sice, že ne, ale to, co potom splodil, to bylo něco odporného, něco naprosto odporného. A takovýto lidé jsou na deníku N, jeden vedle druhýho. Víme, kdo je platí a tam je to prokázaný, naprosto prokázaný. Takže co si budeme povídat? Oni snad za to ani nemohou, i když to je neomlouvá, protože pokud nejsou úplně pitomí s prominutím, tak si to musí uvědomit, komu vlastně slouží. Komu slouží za ten jedáčský peníz. Víme to dobře, komu slouží. Takže toto je prostě neodiskutovatelné. To jenom vám si upozornit na deník N. Kdyby náhodou někdo zase na něj narazil, nebo tak je to ta žumpa, která vznikla nedávno. Největší žumpa, snad ještě horší než Česká televize, abych pravdu řekl, protože to, co tam předvádí, to je naprosto nedůstojné. A tadyhle to mi teda fakt vadí, protože toho člověka jsem znal a znali jeho mnozí. A oni prostě musí do něj kopnout. Musí. Prosím vás, kopejte si do těch, kteří to skutečně posrali s prominutím všechno. Za této situace do těch kopejte, když si chcete kopnout do Karla Gotta. Kopejte tady do těch všech ostatních. To jsou ti viníci toho, jak to tady vypadá doteďka. Ano, takže bacha na to, je to od vás naprosto hnusný, je to hnusný a je to šílený prostě. To samé, jak jsem tady čet, Forum 24, názorový internetový deník, ještě tady mají krásně. Líbí se vám tento článek, podpořte nezávislou žurnalistiku, ještě tady se nestydí oni, ano, oni se nestydí, ty, kteří jsou placení všemi těmi neziskovkami a Sorošami a podobně, se nestydí tady ještě prominutím naprosto hloupých lidí, kteří jim na to skočí, to, co oni předvádí, tahat z nich peníze prostě. Ano, to už ani my takto prostě nežebráme, když se tak veme, protože my to nemáme zapotřebí. Skutečně to nemáme zapotřebí. Víte dobře, že tam sice pro úplnost máme u nás na stránkách jakýsi nebo účet, na který můžete poslat, za to jsme vám velmi vděční, neboť jsou nějaké náklady určitě, ale v žádném případě to nemáme na nějaké platy a na to, abychom dělali takovouto dezinformaci,
naopak ty dezinformátoři vlastně napadají nás. Takže Forum 24, to je též něco, co nemá obdoby. Já o tom vůbec nevěděl, ale až prostě tady ta nešťastná událost, smutná, to úmrtí Karla Gotta, mě prostě zavedla i na tyto šílený weby, který jsou opravdu něco tak odporného, že jsem rád, že jsem do té doby o tom nevěděl a okamžitě, jakmile tady to skončí, takové to období, kdy to takto někde smažu a zakážu a nechci tam ani páchnout, neboť to už není Česká televize, která jenom dezinformuje. Tady je přímo nenávist. Tady je přímo nenávist ke každému, kdo vlastně uvažuje trochu, jenom trošičku jinak, než jejich modla, patrně Václav Havel, který jak se čím dál tím víc ukazuje, už to prosvítá kolikrát i v televizi, to tam občas proleze, co to bylo za člověka. Opravdu se ukazuje, že zdaleka to nebyl tak charakterní člověk, jak si ho vysnili někteří tady ty sluníčkáři. A už jsem několikrát viděl, naposled třeba, když byl v televizi Tomio Okamura, tak se tam taky zmínil o tom jeho slavném humanitárním bombardování a vlastně, co on předváděl, jaké milosti dával a vůbec jaké ty abolice, když už jsme u toho, kolik toho dal tím svým různým kamarádičkům a kolikrát i, nevím, jestli to byl kamarád nebo kdo, ale byl to prý nějaký pedofilní vrah, což je dokázaný. A tomu udělal taky nějakou tu abolici. Takže to nemohl být dobrý člověk. On to vědomě věděl, protože ten člověk už byl za to odsouzený opravdu jako pravomocně. Bylo to dokázané, že to dělá. A jak mu udělal abolici, tak znova to ten člověk udělal. Ano, on znova udělal nějaký ten trestný čin a to prostě Havlovi vůbec nevadilo. Takže to nemohlo být z nějaké neznalosti nebo z něčeho. To bylo úmyslně, protože to musel být nějaký člověk, který já nevím, já si to nedokážu tohleto vůbec vysvětlit, jaké pohnutky se dějou v hlavách lidí, kteří takto uvažují. A bohužel Václav Havel, jak se ukazuje, byl jeden z nich. A tito, většinou mladí hlupáci s prominutím, kteří si hrajou na velký redaktory a na velký sluníčkáře, velký lidomily, nebo já nevím, co si vůbec říkají, tak to prostě, to nemá obdoby a mě se z toho chce úplně zvracet. Teď mi tu někdo volal, zazvonil dvakrát a položil to, což mě mrzí, protože už jsem to akorát chtěl vzít, tak pokud chcete, zavolejte ještě jednou, nevím, proč jste to tak rychle položili, ten, kdo volal, bylo to nějaký neznámý číslo, já nevím, kdo. Takže zkuste to ještě jednou, prosím, než začnu povídat o něčem jiném, aby zase to nebylo celý přerušený, aby to nebylo takový roztrhaný. Protože já jsem chtěl teď dál se zmínit, já tento Forum 24 tady vůbec nebudu ani citovat, protože to mi prostě z pusy vůbec nemůže lézt. To, co tam, ono to není napsané jakoby nějak jakoby hrubě nebo to. Ale toto pozadí, i ta fotka, která tady je, kterou tady vybrali, jestli se mi povede jí tam šoupnout, já vám ukážu tu fotku, jakou vybrali Karla Gotta. Jo? Všimněte si, tuhle tu dám na stranu, tu první, ne, tak tuhle tu. A teď se koukněte, jakou fotku oni vybrali. Vnímáte si toho?
Když vidíte ten výraz, který tam Karel Gott má, samozřejmě to bylo při nějaké písni, kdy se snažil ty písničky možná vžít nebo něco, ale to jim nebrání nic, aby okamžitě hledali celý dny jednu jedinou fotku nebo vystřihli někde z nějakého videa, kde se Gott tváří jako nasraně s prominutím, jako aby ukázali na to, že to nebyl žádný charakter, že to nebyl žádný bůh, že to byl prostě lump podle té fotky. Koukněte se na to. To je něco, co opravdu je, jak říkám, odporný a hnusný. A to dokážou právě dnešní sluníčkáři. Forum 24 a Deník N, kam jsem měl zatím tu možnost jako se jenom kouknout, kam mi to zavedlo. No, hrozný. Prostě hrozný. Já jim musím dát pryč tu fotku, protože toto není Karel Gott, jo. Toto museli něco s tím udělat, nebo opravdu to někde vystřihnout. Znáte to ty výrazy, když někde to se nafotí, to se nechá kdykoliv, jakýkoliv výraz se nechá někde získat a podobně. A no, říká, je tady napsáno, že to je repro.youtube.com, takže to je opravdu z nějakého videa. Tak dlouho hledali, projížděli snímek po snímku, až našli ten výraz, který jim vyhovoval do toho jejich článku. A to už prostě hovoří naprosto, ale naprosto o všem. Tak a teď je to nějaký ten telefon, tak já ho opět vezmu. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání, hezký, prosím. Hezký večer, já volám ještě jednou, tady poslal Roman. Já jsem někde, když jsme bavíme o tom Havlovi a o tom Gottovi, tak někde jsem, takovou informaci už nevím, nemůžu to najít, já jsem se díval, našel jsem to, že prý snad Václav Klaus mladší chce v Praze Ruzině přeložit, přejmenovat místo Havla na Gotta. Tak jestli si to dá jako do těch volebních těch, jako za ty dva roky, tak jsem teda zvědavej, jak ti lidi ho měli rádi, protože to v podstatě si bude psát spousta Čechů, si myslím, a Morováku a Slezanu a Jalinku a všechno. No, to znáte, myslím, že není znáte to, nápad. To je výborný nápad, dokonce já tu mám i petici, která vyšla, koukněte se, já vám ji tady ukážu, ono to není úplně vidět, úplně celý, přejmenování letiště Václava Havla na letiště Karla Gotta. Vyšla petice. No? Nevím, jestli to bylo dneska. Už je tam 654 podpisů, včetně mého, který jsem tam před vysíláním taktéž dal. A kde to je? www.petice.com. Ano, www.petice.com, když tam jedno budete chtít, co? A tam je potom hned za to dáte přejmenování a on už vám tom vyleze. Zkuste to. Myslím si, že to opravdu je dobrý nápad, ale abych vám pravdu řekl, nelíbí se mi to, když se o to začne zajímat z nějakých zištných důvodů nějaká jakákoliv politická strana. Ano, jak třeba toho Václava Klause mladšího můžu? Ano, můžu, protože je to zase něco nového. I když ne, tak zase, protože ve Věci veřejné bylo podle mě naprosto stejná záležitost a jak to dopadlo, tak se mi nelíbí, že to chce použít ke svému zviditelnění. Nelíbí. Toto by mělo být opravdu z iniciativy lidí. A pokud to lidi dokážou z odspodu tuto petici prostě aspoň těch 50-100 tisíc podpisů, tak si myslím, že by to mohlo začít mít nějaký význam. Ale musel by se to, ještě by se, za to by se musel někdo ještě postavit trošičku, ano, nějaký vlivný člověk, ale já si myslím, že by se našel v tomto případě někdo, kdo by to tam prostě protáhl, kdo by to dostal i do té televize, aby to vůbec ty lidi viděli taky. A já si myslím, že dost, že by to opravdu podporovalo mnohem víc lidí v současné době, aby se to přejmenovalo na Gottovo letiště, než na nějaký Havlovo, že jo, protože víme, naopak, teď jsem se bavil o tom Havlovi, co to bylo zač a jak to krásně teď vyplouvá už i v České televize na povrch, že to nebyl takový člověk, jak si ho vybášňujou. Takže přejmenování letiště Václava Havla na letiště Karla Gotta, petice na stránkách www.petice.com a
a pak tam napíšete tohle, to, ten název a ono to tam vyleze. No, povídejte teď ještě jednou, prosím. No, jasně, no, to je právě, teď se ukáže, jestli ty politické strany jsou potřeba, nebo jsou, jestli teda lidi ano. Za to vemou, za ten problém se mohou nevemou, za to hozenou rukavicu. Teď se to ukáže. Ano. Jestli teda budou čekat, až to mladý Klaus Strauss schválí v parlamentu, nebo navrhne, nebo to ti lidi sami. No tak teď se uvidí. Teď se ano, to uvidí. Přesně tak. Teď by se to mělo vidět, protože a teď by se to ale mělo dostat mezi lidi, tohle ten, no. Tohle ten návrh hodně dostat mezi lidi. Takže přeposílejte, posílejte všem známým a podobně. Teď se to uvidí. Ano, teď se to uvidí a dokázalo by to, dál by to dokázalo, že je možné ze spoda změnit tento systém. Ano, že je možné. Ano. A že to nemusí být skrz volby, kdy to možné, podle mě teda, není. Že to naopak jde tímto způsobem. Ano? Hmm. Tak super. Ano. Výborný, výborný postřeh a myslím si, že to je ono. Díky moc za zavolání. Naschledanou. Díky. Naschledanou. A máme tu další hovor. Hezký večer. Dobrý večer, tady posluchačka Gabriela. Já jsem volala před chvílí, ale já jsem si ztratila myšlenku, tak jsem toho nepoložila. To jim moc dlouho neudržíte na, přes dvě zazvonění teda. Tak snad si teď budete pamatovat, prosím. No, to se omlouvám. No, já jsem chtěla ještě k tomu panu Havlovi, že je to taková spíš poznámka než otázka. Že mě napadlo, jak jsem mluvil o té abolici a ohledně toho, jak udělal tu milost, jak propustil toho vraha a tak, že přemýšlela jsem nad tím, že vlastně co z toho jako měl, že někdo na něj něco měl, anebo prostě zase něco dostal. A to samé úplně mi napadlo i u pana Klause, protože v tak obrovské míře, jak on to udělal, tak to přineslo fakt jako mnoho neštěstí. I když jako to, jako co za to dostal, tak to by byla spíš asi otázka v pátek na pana Véka. já podle hlasu bych si tipnul, že nejste moc stará, že jste nějaká mladší generace a jsem rád, že takto uvažujete i mladší generace, protože nebo se mýlím? No, my jsme se setkali i na jednom ze setkání spolu, ale asi se mě nebudete pamatovat, já jsem tam byla s Vítkem a s Johankou. A to bylo kde, prosím, jestli můžu vědět? Bylo to tam na těch hranicích se Slovenskem, bylo to v létě. Jo, takže to bylo teď na minulém setkání, ano? Aha. Ale mě šlo o to stáří, protože já vím, že mladí lidé většinou nejsou schopni takto uvažovat, jak jste teďko předvedla vy. Takže vzhledem k tomu, že si myslím, že jste mladá podle hlasu, tak jsem velmi rád, že takto uvažujete. Ano? Dobře, děkuji. Tak fajn. Tak jo, nashledanou, nashledanou. Tak, jestli pak tu máme další hovor, momentálně ne, ale někdo se sem dobýval před chviličkou. No, tak a my máme za 10 minut 7 hodin. Já jsem avizoval na začátku, že od 19 hodin má být další pořad Měsíčné řeči se Zdeňkem Ponertem. Mojmírem Ponertem, Zdeňkem Mojmírem, tak, on se tak nazývá teď, takže budeš, proč ne, který budu mít i já, protože studio Klatovy Jirka sehnal nějaké jiné zaměstnání, kterého samozřejmě tak trochu víc vytěžuje a nemůže tento pořad, takže to padlo na mě. No, nedá se nic dělat, musím to nějak zvládnout, ale musím si díky tomu tento pořad trošku zkrátit a začnu tím pádem potom, až kolem 19. hodině. Do té doby zatím vám tam pustím pár písniček, myslím, že to bude něco taky od Karla Gotta a podobně, takže poslouchejte chviličku, já se s váma hezky rozloučím a tak zhruba za 10 minut, no on mi ještě dovolá, jej, no tak já to ještě vezmu pro, a už poslední telefon, opravdu hezký večer, povídejte v rychlosti. Dobrý večer, pane Hlávko, já jsem jenom chtěla připomenout, nevím, jestli jste to neřekl na začátku,
ohledně toho ovoce případného, který by chtěli posluchači, pokud ano. Jedou. Ano, ano, výborně, výborně. To je dobře, že voláte, protože na to jsem samozřejmě zapomněl. Je to výborný nápad a ještě jste zavolal, já bych na to samozřejmě zapomněl, dobře. To je jasný. Děkuji moc. Tak fajn, děkuji. Takže tady tu paní napadlo, aby v případě, když někdo přijede na to naše setkání od někud jinak než západních Čech, protože prý a asi na tom něco bude, tady byla velmi špatná úroda díky těm jarným mrazíkům jablek a podobného ovoce. Pokud by chtěl něco přivést tam odsud sebou, takže by bylo asi velmi dobré, že by se našlo mnoho lidí a já bych byl jedním z nich, který by případně odkoupil nějaký ty vaše přebytky z zahrádky nebo tak podobně, co se týče jablek, já nevím, ořechy a takovéto záležitosti, které tady jsou, nebo vyměnil za něco jiného, to je jedno, my tyko prosazujeme víc ten výměnný obchod než to, ale i peníze, i za peníze se to nechá vyměnit, není problém. Takže přiveste, určitě se tam najdou lidé, včetně ty paní, která to inicializovala teďko, který od vás ty záležitosti jako různé přebytky, zahrádky a podobné věci určitě rádi odkoupí. Taktéž jsme pro vás připravili, možná jste to zaregistrovali v našem e-shopu, nebo e-shopu v našich propagačních stránkách, že jsme nechali udělat další trička, různé propagační předměty, čepice a podobně, takže nám přišla jako v pondělí další velká zásilka těchto záležitostí, taky to tam budeme mít, takže pokud si to budete chtít koupit, tak určitě budete moci, anebo si to ještě objednat teď v rychlosti, abychom to zjistili, abychom vám to tam přímo přivezli, to, co jste si objednali, aby jsme to nemuseli draze posílat. Zkuste to, myslím, že by to bylo taky dobrý nápad. Takže ještě jednou vás pozývám do těch Volduch, což je tady u Plzně, u Rokycan, 6 km od Rokycan. No, z těch Rokycan, když přijedete vlakem, se tam budete muset nějakým způsobem dostat. Vypadá to, že jediná možnost než autobusem přes den, anebo potom večer jedině taxíkem, ale je to 6 km, takže by to nemělo být nic závratného s těma cenama, takže zkuste to, prosím. Já vám ještě jednou moc děkuju. Teď další pořad se Zdeňkem Ponertem a pak už se budu těšit na vás až v ten pátek, hned zítra, protože já tam jedu už zítra, a tu sobotu taktéž. Mějte se zatím zhruba tak 10 minut pěkně a potom budeme pokračovat dál. Naschledanou. Toto je vizitka některých lidí, za něž se slušnost vždy, věřte, moc stydí. Závist ta úspěchu zde vážně nepřeje, ne každý jak odtel zdolá však peřeje. Vždyť házet kamení dovedou děti, mrzí mi, že to tu jde od dvou k pěti. Viděl jsem zdvořilost a slušnost především, lásku a pokoru, co stojí nade vším. Já tam byl, na mě si svou rukou ukažte, o právu svobodě jen prosím nekažte. Před svými Prahy si jen pěkně zameťte, jako rtel ke hvězdám s pokorou doleďte. Dost bylo povyku a vlastně pro nic, jakoby média vedl snad panic. Senzace nestojí, věřte mi ve blátě, skvrny mají mnohý tu na tom svém kabátě.